Alby vám přináší kuželky Melky, skvělou venkovní hru. Nachystat tuto hru a pochopit její pravidla trvá jen chvilku, tak pojďme na to. Kuželky rozmístěte podle návodu. Tři až čtyři metry před kuželkami vyznačte čáru pro odhod. Abyste získali body, musíte kuželky srazit házecím kolíkem Melky. Body můžete sbírat dvěma způsoby. Pokud srazíte více než jednu kuželku, rovná se vaše skóre počtu sražených kuželek. Za pět sražených kuželek obdržíte 5 bodů. Za 4 kuželky 4 body. Pokud srazíte jen jednu kuželku, vaše skóre se rovná číslu vyznačenému na kuželce. Za sraženou desítku obdržíte 10 bodů. Za kuželku s číslem 12 je možno získat maximum bodů, což je 12. Hrajte jako jednotlivci nebo vytvořte tým. Čím více hráčů, tím větší zábava. Body se průběžně zapisují do přiloženého záznamníku. Vítězem se stává hráč, který jako první nasbírá přesně 50 bodů. Můžete hrát kdekoliv venku, nezáleží na věku ani fyzické kondici. Kuželky Melky. Seženete v prodejnách Alby nebo u všech dobrých prodejců her a hraček. Od Alby.